Dnes televizní noviny s Eliškou Meruňkovou a Pavlem Rakyťákem. Dobrý den. Vítejte u televizních zpráv. Přes 70% lidí bylo ovlivněno karanténou psychicky, ale i fyzicky. Ale psychicky jsou nejvíce ovlivněni studenti. Více vám o to řekne Tonda Klacek. Jdeme na to. Zdravím živě z pražské obory Stromovka. A 40% lidí, kteří dříve zůstávali doma během karantény, se nyní rozhodlo, že začnou sportovat, nebo jen tak chodit ven. Pojďme se zeptat náhodného kolomdoucího, co si o to myslí. Odchytli jsme si náhodného kolomdoucího a jdeme se zeptat na pár otázek. Dobrý den. Dobrý den. Co jste dělal před karanténou? Hrál jsem hromadu počítačových her. A změnilo se něco? Za dobu karantény ano. Začal jsem hodně cvičit, posilovat a chodit ven. Takže jako nějakou změnu jsem udělal, protože ty počítačové hry už mě nebavily tolik. A cítíte se lépe? Fyzicky určitě, psychicky no, žádná změna moc tam není. Ale je to dobrý, je to takový, docela i zábavný. A jak se vám líbí dneska ve Stromovce, dneska pěkně? Co pak tady děláte? Jsem na každodenní procházce. Hezký počasí, tak proč ne, hezký prostředí, dobrý lidi. Tak to jsem rád. Vracím slovo do studia. Tonda Klacek, televize Top Klucí. Pití alkoholu. Věc, která byla součástí našeho každodenního života. Tato činnost byla kvůli vládnímu opatření přerušena. Hospody a restaurace byly nuceni jídlo a pití vydávat buď okýnkem nebo dovážkou, aby vůbec přečkali tuto situaci. Jak se daří těm podnikům, teď nám řekne Milan Marmeláda. Jak můžeme vidět, zahrádky jdou v plném proudu. Zákazníků sice ještě není moc, ale je to čím dál lepší. Vracím slovo zpět do studia. Milan Marmeláda, televize Top Kluci. Mimo běžné sporty a pití alkoholu se vrací do módy koloběžky a skateboardy. Pojďme se podívat, jak jim to jezdí. Dnes jsme v parku Stromovka potkali hned několik skateboardistů, kteří si užívali první letní počasí a předváděli pár svých triků. Tento trend začíná být v roce 2021 velmi oblíbený a mladíci si to velmi užívají. A to bude pro naše odpolední zprávy všechno. Pojďme se podívat na sport. Dobrý den, já jsem Ondřej Okurka a máme tady sport. V uplynulých dnech vyvrcholilo mistrovství světa v hokeji. Ve finále podlehlo Finsko Kanadě 3-2 po prodloužení. O třetí místo bojovala Amerika proti Německu a to dopadlo 6-1 pro Ameriku, takže získává třetí místo. Také se dohrála nejvyšší fotbalová liga, kde Slávě dokázala obhajit titul a ještě k tomu dokázala vyhrát MOL Cup, takže si zajišťuje double. A teď následuje počasí. Dobrý den, vítám vás o počasí, tady Jana Žloutková. Zítra bude hezké počasí, 30 stupňů. Pozítří budou přehánky, vemte si sebou dešník. Ve čtvrtek bude taky hezky, ale 20 stupňů. To je pro dnešek všechno, uvidíme se zítra. Loučím se s vámi, televize Top Klucí.